jsme si vyrazili s Hašounem do svatýho Jána pod Skalou. A tamhle máme lezení, slanění. A slaníme do toho okna, kde bychom chtěli dneska přespat. Původní plán byl teda úplně jiný, ale vzhledem k tomu, že je strašný horko. Na 4 hodiny. Budeme rádi, že si dáme tohle. Pokrodně, tamhle je asi loděnice, gramofonové závody, takový exkluzivní výhled. Jsou nejlepší. To je jasný. Tak snad to drží, jo. Vidíme. Můžu to tady nechat, no? No, ty jsou tam právě jenom, že je stahneš a... To? No, takže kdyby nám to nešlo stáhnout, my se to budeme právě pokoušet stáhnout za tenhle ten konec. Mělo by to jít, ale může se stát, že to nepůjde. A kdyby to nešlo, protože ona je tamhle ta hrana, že jo, takže trošku možná se nám to tam sekne. No, tak kdybys nám to normálně klidně odvázal a pak jako hodil dolů, ale já budu tady nějak víc řovat asi, aby jsme se slyšeli, jo. No, člověče, možná, no ale já si ho teď nenapíšu, jak jsem se jim na telefon. No, nebo já ti řeknu tvoje, moje. A kdybychom se neslyšeli, jak mi zavoláš. Protože já to mám v tom obale, abychom se vyndat a přímý nešikovnosti to skončí dole. No, já už jsem měl takový exces, že mi teďko v pondělí ukradli bágl se všema dokladama a třema mobilama, mimo dvou dětí, takže že bych hodně ten telefon mám dva dny, takže bych jako musel hned jako hodit ze skály. Úplně nemyslím. Tak můžu, jo? Tak dobrý. Takže dobrý, hele, kdyby to nejelo, kdyby nám to nešlo, tak by nám to... Hodíte dolů. To je ten začátek. To je vždycky tragédie. Já jsem si vzal boty, že ty sandále budou klouzat a oni ty boty kloužou víc než sandále, co mám na bádlu, kterýma jsem sem přišel. No ty vole. Jde to. Tohle mám. No ty vole. Klouže. Jako děvka. Co jede? To je. Trapné. Ah.
Představa, že to nahoru prusíkuju, je tristý. Nechal jsem ji nahoře smyčku. Jo. Jo. Na svý maně. Takže když to naše nepůjde, tak nám ho odvážu. Ty vole, já se mě zvednu. Ty mě přitáhni, ty jo. No, ty jo. Jak to mám udělat asi? Krávo. Jo? Jsi pro mě. Ne. Oh. Já vůbec nevidím dolů. Se furt kouše. Ten lotka. Ale. Jo, ale. A mě si vůbec vidím pod nohy. Dobrý, už jsem tady. Jo, večer, jak tě neschodím, tyjo, prostě, prostě. Já bych tě neschodil, ty bráho. Dobře. To uplouzaný. Ty vole, to je horký. To asi ne. No oni polezou, oni pojedou nad ulicím, že jo? Jako na, rozumíš? No. Je, lano mi uteklo. Musím ho chytit a zařvat na ně. I nám ho sem hodí. Ale musíme ho vzít dovnitř. Tak kam tam nespadne. Jo, už nepadá. Já si musím se na ten bát. No. Tak to je teda pecka. No, ale nějak jsem se u toho zadýchal. Čeče.